Určitě sama za sebe bych konstelace velmi ráda doporučila a řekla lidem nebo vzkázala, ať jich určitě nebojí. Protože mě samotný to přineslo spoustu prozření, uvědomění, ulevení si od starostí, od věcí, které jsem měla pocit, že nějak je nemůžu ovlivnit, ale to, co člověk na konstelacích zjistí, mu přináší obrovskou úlevu, přijetí, uvědomění a vlastně i radost ve finále. Potká spoustu zajímavých lidí, ale hlavně nahlídne do svého života a je mu líp prostě.